Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO-135 se věnuje čtvrté části anorganického názvosloví. Tento díl má téma názvosloví podvojných sloučenin. Nejprve se podíváme na pravidla, která jsou spojena s názvoslovím podvojných sloučenin. Jedna z informací říká, že podvojnou sloučeninou je taková, která obsahuje dva a nebo více elektronegativních prvků, případně skupin prvků. V první sloučenině je to jod a telur, v druhé brom a chlor a v třetí je to sůl odvozená z kyseliny sírové, tedy síran. Na druhé straně podvojnou sloučeninou může být i taková látka, která obsahuje dva a více elektropozitivních prvků. V prvních dvou sloučeninách tomu tak není, ale ve třetí sloučenině máme draslík a mangan zároveň. Platí klasická pravidla, která jsme řešili v předchozích digitálních učebních materiálech u názvosloví, tedy doplňování oxidačních čísel, dorovnávání oxidačních čísel, to, že molekula musí být neutrální. Pokud si vzpomeneme na binární sloučeniny, tak budeme vědět, že telur i jod mají typická oxidační čísla. Telur minus 2, jod minus 1. Stejně tak brom a chlor vždy jsou jako anionty nebo elektronegativní části minus 1. A siranový aniont je minus 2. Následně doplníme oxidační čísla kationtů a získáváme informace o molekule. Jakým způsobem se vytváří název podvojné sloučeniny? Myšlenka je velmi podobná jako u předchozích sloučenin, až na to, že podstatné jméno není již tvořeno pouze jednou zápornou částicí, ale může být tvořeno několika zápornými částicemi. To znamená, že nebude mít jedno podstatné jméno, ale může jich být několik vzájemně propojených. Stejně tak u přídavného jména, které popisuje elektropozitivní částice, již nemusí být jediné přídavné jméno, ale těchto přídavných jmén bude několik podle počtu elektropozitivních částic. Pokud se blíže podíváme na přídavná jména, tak je důležité dodržovat několik základních pravidel. První pravidlo říká, že přídavná jména budeme řadit podle rostoucího oxidačního čísla příslušného prvku. Tedy pokud mám ve sloučenině draslík s oxidačním číslem 1, mangan s oxidačním číslem 3, tak první v názvu se musí objevit draslík. V případě, že bych měl stejná oxidační čísla, například draslík a sodík, oba prvky mají oxidační číslo 1+, tak je řadíme podle abecedy symbolů prvků, tedy ne podle názvu draselný, sodný, ale podle symbolů K a Na. Dohodou jsou víceatomové částice se stejným oxidačním číslem řazeny až na závěr názvu. Mezi jednotlivými prvky vkládáme spojovník O a ještě přidáváme pomlčku. V případě, že máme násobky, například u draslíku máme informaci, že je zde ve sloučenině 3x, tedy stechometrický koeficient je 3, tak přidáváme i slovní doprovod di, tri, tetra. Konkrétně v našem případě máme draselno-manganitý a tridraselno-sodný. U podstatných jmen opět řadíme podle abecedy symbolů prvků, zde již nehrají roli oxidační čísla, jako tomu bylo u elektropozitivních částic. Jednotlivé názvy elektronegativních částic se oddělují pomlčkou. Užíváme opět násobek di, tri, tetra, ale u skupin, jako jsou například soli, to znamená složitější skupiny, sírany, chlorečnany a tak dále, se užívají násobky bis, tris, tetrakis.
V našem případě je to například dichlorid síran a nebo bis síran. A podívejme se na aplikaci těchto pravidel u jednotlivých příkladů podvojných sloučenin, kdy se nejprve budeme věnovat vytváření názvů ze vzorce. První látka je BiITE. Nejprve si napíšeme typická oxidační čísla pro elektronegativní částice. Telurid má oxidační číslo 2- a jodid 1-. Aby byla celá molekula neutrální, je nutné, aby bismut měl oxidační číslo 3+. Rozdělíme si název na elektronegativní části a elektropozitivní a využijeme pravidla, že elektronegativní částice tvoří podstatné jméno a elektropozitivní přídavné jméno. U elektropozitivní je to jednoduché. Bismut s oxidačním číslem 3+ dává bismutitý. A v případě kombinace jodu a teluru využijeme toho, že jod je v abecedě dříve, jedná se o jodit, telur je v abecedě T později a je to telurid. Máme kompletní název. Další látka bude opět složena z dvou elektronegativních částic. Chlor i brom vystupují jako 1-. Vidíme, že dohromady dávají elektronegativní částice celkové číslo 3×-1, -1 a to je -4. Proto musí mít cín oxidační číslo 4+, aby byla celková molekula neutrální. Rozdělíme si tuto molekulu na kladnou část a zápornou část. Pojmenujeme nejprve podstatným jménem část zápornou a přídavným jménem část kladnou. Pokud se podíváme na symboly prvků, B je dříve v abecedě než C, proto nejprve uvedeme název bromid, pomlčka, trichlorid, protože máme v molekule třikrát zastoupený chlor s oxidačním stupněm -1, a k názvu těchto dvou podstatných jmén přidáme ještě přídavné jméno, symbolizující kladnou část molekuly, což je cín s oxidačním číslem 4+, tedy cíničitý. Jedná se o bromid trichlorid cíničitý. V další molekule se již objevuje složitější částice. U fluoru nemáme problém, víme, že má typické oxidační číslo -1, ale co ta CO3 částice? Uhlík v kyselině se vyskytuje s oxidačním stupněm 4+. Je tedy nutné, abychom přidali dva vodíky a získáváme kyselinu uhličitou. Sůl z kyseliny uhličité vzniká tak, že dva vodíky jsou nahrazeny jinými prvky. Proto je CO3 skupina s oxidačním číslem -2. Podíváme se na celkový náboj záporné části a vidíme, že záporná část má dohromady -6. Tedy i kladná musí mít 6, ale protože vidíme, že kladná částice je zastoupena 3x, tak 6 vydělíme 3 a dostáváme oxidační stupeň 2+. Rozdělíme si molekulu na kladnou a zápornou část. Pojmenujeme kladné části přídavným jménem a záporné části podstatnými jmény. V abecedě je dříve C než F, proto pojmenujeme nejdříve sůl kyseliny uhličité, což je uhličitan, ale je 2x. Proto uvedeme násobek bis, který je právě spojen s složitějšími elektronegativními částicemi. A přidáme za pomlčkou název prvku, který je taky 2x, a to je difluorid. Elektronegativní část je tedy dohromady tvořena názvem bis uhličitan difluorid. A přidáme už pouze elektropozitivní část, která je tvořena mědí, ale jsou zde 3 atomy, oxidační číslo 2+, proto to bude 3 měď na T.
Pokračujeme další látkou. Vyjdeme nejprve z oxidačního stupně fluoru, který víme, že je 1 minus. A máme zde PO4 částici, která musí vycházet z nějaké kyseliny. A my víme z teorie, že se jedná o kyselinu H3PO4. Tedy pokud kyselina odštěpí všechny tři vodíky, zůstává anion PO4 3 minus. Jaké oxidační číslo musí mít vápník? Víme, že to musí být jedině 2+. Ověříme, zda to platí. Podíváme se na celkový záporný náboj. 3x minus 3 a minus 1 je dohromady minus 10. Tedy i kladné částice musí mít dohromady náboj 10. Ale protože kladná částice je zde 5x, tak desítku vydělujeme 5 a ověříme, že opravdu vápník bude mít své oxidační číslo 2+. Nyní si rozdělíme molekulu na kladnou a zápornou část a jednotlivé části pojmenujeme. Záporná část je tvořena dvěma systémy, kladná pouze jediným prvkem. V abecedě je dříve F než P, proto bude v názvu první fluorid. A po pomlčce přidáme název soli, která je zde 3x, proto zde bude trisfosforečnan. A k těmto podstatným jménům již přidáme přídavné jméno, které je spojeno s názvem elektropozitivního prvku, což je vápník v oxidačním čísle 2+, ale je zde 5x, proto pentavápenatý. Pochopitelně, jestliže je zde pouze jediný prvek, penta můžeme vynechat. Další látka má opět anion, vychází z kyseliny trihydrogenfosforečné, tedy anion vznikl odštěpením 3 atomů vodíku. Oxidační stupeň aniontu je 3 minus. A pak zde máme kationty. Draslík je vždycky 1+, a vápník vždycky 2+. Nikdy to nemůže být jinak. A všimněte si, že nám hezky sedí tedy celkový součet, který je 0, tedy látka je neutrální. Máme naznačenou elektropozitivní a elektronegativní část. U té elektronegativní je to fosforečná, sůl odvozená z kyseliny fosforečné, která nahradila všechny své vodíky. A v případě názvu elektropozitivní části nejdříve píšu ten prvek, který má nižší oxidační číslo, což je draselný. Ovšem nahradím zde koncovku ny spojnicí O, přidám pomlčku a název druhého prvku s oxidačním číslem draselno-vápenatý. Velmi podobně budeme řešit následující sloučeninu, která vychází z kyseliny uhličité. A kyselina uhličitá vytvořila sůl tak, že nahradila dva své vodíky, tedy anion CO3 musí mít oxidační stupeň 2-. Hořčík je vždycky 2+, a olovo může mít různá oxidační čísla. Podíváme se tedy na celkový záporný náboj, který je minus 4, tedy kladný musí být celkově plus 4, odečteme hořčík a zůstane nám informace o tom, že olovo musí být rozhodně plus 2, aby celá molekula byla neutrální. Rozdělíme si molekulu na kladnou a zápornou část. Pojmenujeme nejprve elektronegativní část, která je složena právě ze soli kyseliny uhličité, což je uhličitan. A protože je 2x v molekule, tak uvedeme i násobnou předponu bis. Anion tej nazveme jako bis uhličitan. Přidáme elektropozitivní částice, obě mají oxidační číslo 2+, tedy rozhoduje symbol prvku podle abecedy, M je dříve než B, a název bude hořečnato olovnatý.
Nyní to zkusíme naopak. Budeme vytvářet z názvu vzorec. První je zde sulfid telurid křemičitý. Podle koncovky ID poznáme, že se jedná o elektronegativní částice a podle přípony ičitý, že jde o elektropozitivní částici. Křížové pravidlo nám jasně ukazuje, že křemík bude ve sloučenině jako první a obě záporné částice budou následovat. Koncovka ičitý symbolizuje oxidačním stupni 4+, sulfid je vždy 2- a telurid také 2-. Podívejme se na celkový součet oxidačních čísel. V záporné hodnotě máme -4, v chladné +4, molekula je neutrální. Trifluorid sulfid fosforečný. Opět koncovky ID symbolizují elektronegativní částice a koncovka ečný elektropozitivní částici. Zapíšeme jednotlivé prvky, fosforečný je fosfor, fluorid F a je zde 3x, tri fluorid, sulfid S, 3x, tri fluorid, sulfid S. Oxidační čísla podle koncovky ečný přidáme fosforu oxidační stupeň 5+, fluor je 1- a sulfid od síry 2-. Pokud se podíváme na záporné hodnoty, máme dohromady 3x -1 -2 -5 a fosfor je v oxidačním stupni +5. Tedy molekula je neutrální. Fosforečnán sodno-strontnatý. Koncovka an symbolizuje sůl kyslíkaté kyseliny. A sodno-draselný vidíme koncovky ní, natý, které jsou spojeny s elektropozitivními částicemi. Zapíšeme sodík, zapíšeme stroncium a následně fosforečnan. Ní, natý, oxidační čísla, 1+, 2+. A jak je to u toho fosforečnanu? Fosforečnan je odvozen od kyseliny fosforečné a konkrétně podle teorie víme, že kyselina fosforečná se vyskytuje jako trihydrogenfosforečná. Fosfor má oxidační stupeň 5+, 3 vodíky, 3 a 5 je 8, 8 děleno 2 4. Tedy anion, který vznikne z této kyseliny a vytvoří tak sůl, bude PO4 3-. Zapíšeme k elektropozitivním částicím a podíváme se na celkový náboj molekuly. V kladných částicích máme 1+2, což dává 3+. A v záporných máme 3- náboj, tedy dohromady je molekula neutrální. Dichlorid fosforečnan disodnoamoný. Koncovky ID a AN jsou typické pro elektronegativní částice a v otočkové přípony ní zase symbolizují elektropozitivní částice. Podle známého pravidla zapisujeme nejprve kladné a následně záporné částice, proto v molekule první je sodík, který je z příkazu toho názvu 2x, proto dvojka, a potom je částice NH4, což je částice, která je známá jako amoná. Přidáme chlor, který je také z příkazu 2x, a následně fosforečnan. Ten jsme měli již několikrát, víme, že se jedná o PO4 částici s oxidačním stupněm 3-. Chlorid je 1-, NH4 je 1+, a sodík také 1+. Problém je v tom, že v záporných hodnotách máme dohromady -5, ale v kladných, když se podíváme, máme 2x1+1, to je 3, ale musí být 5+, aby byla molekula neutrální. Je zde jediné řešení, a to přidat částic NH4 1+, protože se sodíkem nemůžeme nic dělat, z příkazu je to disodnoamony. No a tedy trojka dorovná celou molekulu. Dále bis uhličitán sodno hořečnatý.
uhličitán, typický název pro sůl, koncovka an, a sodno hořečnatý v otočkový přípony symbolizující elektropozitivní částice. Ty píšeme jako první, proto nejdříve napíšeme sodík, hořčík, a uhličitán je odvozen z kyseliny uhličité. Přidáme oxidační čísla, sodík ni 1+, hořčík hořečnatý 2+, no a ještě teda chybí sůl, odvozená z kyseliny uhličité, ičitá 4, 4 a 2 vodíky je dohromady 6, děleno 2, 3. A sůl vznikne tak, že odpojíme vodíky a naznačíme toto odpojení oxidačním číslem. Název ještě přikazuje, že CO3 skupina musí být dvakrát, je zde bis uhličitán. Podíváme se na záporné hodnoty, které dávají dohromady minus 4, ale v kladných máme pouze 3+. S hořčíkem neuděláme nic, protože kdybychom ho dali dvakrát, máme již 5+. Ale sodík dá dvakrát můžeme a nyní máme i v kladných částicích 4 a molekula je dorovnána. Posledním názvem je heptahydroxid dimědnatochromitý. Id, koncovka typická pro elektronegativní část, a měď na to chromitý v otočkový přípony. Zapíšeme nejdříve kladné částice, měď z příkazu musí být v té sloučenině dvakrát. Následuje chrom. A přidáme elektronegativní částici hydroxid. Ten musí být z příkazu názvu 7x. Oxidační čísla u mědi 2+, natý, u chromu IT 3+, a OH částice je vždy 1-. Podíváme se na celkové záporné skóre, které je minus 7. A u kladného skóre 2x2 je 4+, plus 3 je 7+. Tedy molekula je neutrální a název je správný.